Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mí ctění osmáci. Já vás vítám u zcela nové kapitoly a odteď si nějakou dobu budeme povídat o kovech, o látkách velmi významných a pro člověka velmi, velmi důležitých. Tak pojďme na to. Když se podíváme do periodické tabulky prvků, tak drtivá většina těchto prvků jsou kovy. Kovy jsou zde znázorněny červenou barvou. Podívejte se, že se vyskytují v levé a prostřední části tabulky. Vpravo potom nacházíme nekovy. My už některé nekovy známe. Známe například kyslík, dusík, uhlík, síru, fosfor. No a žlutě jsou zde znázorněné takzvané polokovy. Polokovy se vyskytují opravdu na pomezí a mají některé vlastnosti kovové a některé vlastnosti nekovové. Já si zase vyzkouším, jestli se na videjka díváte a kdo mi napíše do mailu výčet polokovů podle této tabulky, a tak dostane ode mě jedničku. Vemte si samozřejmě svoji periodickou tabulku, porovnejte to a napište mi, které látky, které prvky jsou takzvané polokovy, polokovové. Tak, kovy mají pro člověka nezastupitelný význam a měly ohromný význam i v historii vývoje lidské rasy. Když si vezmete, podle čeho byly pojmenovány jednotlivé historické období, podle čeho byly pojmenovány lidské epochy, tak to samozřejmě bylo podle té dominantní látky, která se využívala, podle dominantních výrobků, a bylo to podle kovů. Takže znáte dobu kamenou. A posléze přicházejí období, jako je doba bronzová a doba železná. Slyšíte tam ty kovy, ano. No a bronz je slitina mědi a cínu. A když se zamyslíme nad tím, proč zrovna lidé využívali jako první bronz, což je slitina, tak samozřejmě bylo důležité umět ty kovy získat, vyrobit je. Protože ne všechny kovy se vyskytují v přírodě volně, oni jsou často součástí nějakých svých rud. No a součástí těch rud je samozřejmě i železo. Ona výroba železa je poměrně energeticky náročná, vyžaduje to poměrně vysokou teplotu a chvilku trvalo, než člověk dokázal tuto teplotu vytvořit. Traduje se, že se železem přišli Chetité, to byl zvláštní národ, no a samozřejmě armáda, která byla vybavena železnými meči, pokud se setkala s armádou, která používala bronz, tak tam to bylo jasné, jasná dominance na straně armády se železem. Když se studovaly jednotlivé epochy a archeologické nálezy, tak se zjistilo, že železo, potažmo železné výrobky, byly na světě ještě dříve, než vůbec existovala nějaká doba železná. Ono se chvilku přemýšlelo nad tím, jak je to vlastně možné, jestli někteří lidé neznali nějaký způsob výroby toho železa ze své rudy. A nakonec se naskytla jedna logická odpověď. Ono totiž kdysi dávno se na Zemi dali najít, ale i dnes, ale je to v menší míře, meteority. To znamená zbytky železa, které sem přilétlo z vesmíru. No a když lidé viděli padat nějaký meteory, tak oni to považovali za dar od Boha. A právě tyto železné výrobky nebo železné meče, nože, tak většinou měli panovníci, takoví ti lidé, kteří byli nejdůležitější na nejvyšších pozicích. Dokonce i v Tutanchamonově hrobce tak byly nalezeny předměty ze železa. No a například takové železo, o kterém jsem teďka hovořil, hraje pro člověka významnou roli i dnes. Konstrukce, železobeton, železobetonové výrobky. Tady máte na fotografii ocelovou konstrukci. Je to ohromná konstrukce, která je opravdu kusem techniky. A tady konkrétně je to slavný most, který se nazývá Golden Gate. No a pro člověka velmi významnou roli hrají například i kovy z drahé. Tady na fotografii vidíte, dejme tomu, zlato, stříbro. No a lidé, kteří mají hodně peněz a různě své penízky chtějí investovat do různých komodit, tak také nakupují drahé kovy, protože u těch drahých kovů tolik nehrozí, že bude klesat jejich hodnota. Zatímco penízky vám ukusuje inflace, to znamená znehodnocení těch peněz, tak obecně zlato si v posledních letech svoji hodnotu drží a hodnota zlata mírně tedy stoupá nahoru. Uvidíme, jak to bude teď po této krizi. Dokonce kovy se vyskytují v organismech, jsou součástí našeho těla, jsou součástí rostlin a jiných organismů. A pokud jste někdy cítili, jak chutná krev, pokud vás někdo bouchl, dejme tomu, do nosu, nebo jste si poškodili red a olízli jste si tu krev, tak jste určitě cítili její takovou kovovou chuť, takovou železitou příchuť. No a to není náhoda, protože červené barvivo hemoglobin, podívejte se, tady vidíte ohromně složitou molekulu, jde pouze o zajímavost, ne, že si mi někdo bude učit tuto molekulu. Uprostřed té molekuly je zafixované železo, které tam hraje velmi významnou roli. No a dokonce v přírodě existuje
existuje barvivo zelené, toto zelené barvivo se nazývá chlorofil a uprostřed chlorofilu není zabudované železo, ale je tam zabudovan hořčík. Takže tady je jasná odpověď na to, proč třeba rostliny potřebují hořčík pro svůj život. No právě proto, že si ho zabudovávají do zeleného barviva, do chlorofilu. Všimněte si, že tady je jistá analogie mezi hemoglobinem a mezi chlorofilem. Opravdu v té přírodě je to poměrně zajímavé. Tak, tady máte ten hořčík. No a já sem hodím poznámky, vy si ty poznámky můžete zapsat do sešitu, pěkně si to videjko zastavte a já budu pokračovat rovnou dále. Podíváme se na vlastnosti kovů. Kovy jsou obecně dobré vodiče. A to jednak vodiče tepla a také vodiče elektrického proudu. To znamená, když budeme držet nějakou kovovou lžičku, ponoříme ji do horké vody, tak velmi brzy se tato kovová lžička ohřeje. To je právě díky tomu, že vodí dobře teplo. No a jsou také dobrými vodiči proudu. Obecně je tomu tak, že oni mají jakousi krystalickou mřížku nebo kovovou mřížku. Mezi tou kovovou mřížkou, to většinou bývají kladně nabité částice, tak se vyskytují volné elektrony v takovém elektronovém mraku. No a tyto elektrony se mezi těmi jednotlivými jádry toho kovu mohou pohybovat. My když vložíme na ten kabel nebo na nějaký vodič elektrické napětí, tak najednou dojde k pohybu těch elektronů. Já tady mám ten pohyb takový nerovnoměrný, oni se pohybují většinou rovnoměrně, velmi rychle a rychlost toho elektrického proudu se blíží rychlosti světla, je to ohromná rychlost. Samozřejmě tam nějaký odpor, takže to rychlosti světla nedosahuje, ale rychlosti jsou to veliké. Tady potom máte na obrázku nějaký vodič, abychom nedostali ránu, tak samozřejmě vodiče musí být pokryté nějakým nevodičem, izolantem, no a izoluje poměrně dobře například plast a podobné materiály. Sklo je také docela dobrý izolant. Tak, vodiče. Já jsem také hovořil o tom, že jsou to vodiče tepla. Tady si zkuste říci, co to je. Ano, kdo se vyzná v počítačích, tak toto je chladič. Je to chladič konkrétně procesoru. Ten je vyroben z mědi, protože právě měď poměrně dobře odvádí teplo, takže takové ty dražší výrobky už jsou ze speciálních kovů právě proto, aby plnili svoji funkci tak, jak mají. Dobře. Kovy dále mají takový typický lesk, hlavně třeba chrom. Tady máte pochromované auto, pochromovaný vůz. Vy chrom najdete, zkuste si říct, kde ho najdete doma. A kdo tak jako pozoruje své okolí, tak ví, že to jsou například vodovodní kohoutky. Na kohoutku je chrom právě proto, že je to kov poměrně odolný vůči například rezivění. Co to je, to si řekneme za chviličku. Některé kovy jsou tak lesklé, že se používají dokonce na výrobu zrcadel, takže vy, když máte zrcadlo, vepředu je sklo a zadní část je potom tvořena nějakým tenkým kovem a dnes se používá na výrobu zrcadel například hliník. Může se používat i stříbro, ale to je mnohem nákladnější. Kovy jsou dále kujné a tažné. Co to znamená? Když si vezmete obyčejnou špejli, tak chcete ji ohnout, vy ji zlomíte. Když si vezmete kovový drátek, chcete ho ohnout, tak se vám to povede. A to je ta kujnost, je to tvarovatelnost, je to vlastnost, kdy se s tím daným kovem dá poměrně dobře pracovat. Vemte si obyčejný alobal, můžete si ho zmuchlat, můžete si ho rozložit a s těmi kovy opravdu se dá pracovat tímto způsobem velmi krásně. Kromě toho jsou kovy tažné, to znamená, že oni se dají formovat do, dejme tomu, drátků, takže opravdu speciálním způsobem se potom vyrábějí tenké drátky, které se táhnou z toho daného kovu. Například měděné dráty tam budu mít za chviličku. A tady ještě se na chvilku zastavím. Vidíte zlato, které je opravdu vytepané do tenoučké vrstvičky. Když tedy máte nějaký zlatý předmět, dejme tomu zlatou medaili, a často ta medaile bývá jenom pozlacená. No a samozřejmě ty běžné medaile potom, které se dají koupit v obchodech za pár korun, nejsou ze zlata, ale to většinou bývá nějaká mosa. Opět slitina. Tady potom máte na fotografii ten měděný drát. No a některé kovy jsou magnetické. Magnetické například železo, nemagnetická je potom měď. No a železo se využívá díky magnetickým účinkům, dejme tomu při výrobě střelky do kompasu. No a nebo tady potom máte reproduktor. Uprostřed toho reproduktoru je cívka. V té cívce bývá zasazen magnet. No a právě ten magnet reaguje na elektrické pole tím, že tam hopsá, on je na takových pružinkách. No a tím se ten celý reproduktor dá do pohybu a vydává nějaké zvukové vlny. Úplně krásný výrobek.
No a kovy se mohou lišit svojí hustotou. Některé kovy mají hustotu velké, například zlato nebo olovo jsou opravdu těžké. Některé kovy jako hliník mají hustotu menší, takže potom, když budeme uvažovat nad tím, který kov použijeme pro výrobu letadla, chceme, aby letadlo bylo co nejlehčí, tak většinou používáme právě hliník, nepoužijeme moc tedy to olovo nebo železo. No a kovy se také liší stálostí na vzduchu. Tady se můžete podívat na nějaký mostík. Na tom mostíku je zábradlí a o to kovové zábradlí se moc nikdo nestaral. A po čase došlo k tomu, že na to zábradlí takzvaně zrezivělo, skorodovalo, došlo tam k rzi. No a to korodování to bývá reakce obvykle toho kovu, dejme tomu s vodou nebo se vzdušným kyslíkem, často s obím. No a potom dojde k tomu, že ten daný nerost, daný kov ztratí svoje vlastnosti a neplní takovou funkci, jakou by plnit tedy měl. Toto je velmi důležité při stavbě, dejme tomu, mostu. Opravdu ty mosty, hlavně visuté mosty, se musí pravidelně kontrolovat, natírat a jsou s tím velké výdaje finanční, jo? Protože to chce opravdu pravidelnou správu. Jakmile to město se nestará o tyto kovové předměty, může to skončit špatně. Existují kovy, které reagují tak, že se pokryjou nějakou vrstvičkou, třeba měď se pokryje vrstvičkou zelenkovou, to je právě ta korodovaná látka, ale ona zabrání tomu, aby ta měď dále se likvidovala. No a některé kovy tak jsou poměrně stálé, komplexně, celkově, a to je třeba zlato. Zlato vydrží opravdu hodně a žádným takovýmto změnám téměř není vystaven nebo u něho neprobíhají. No a zde tedy zase nějaké poznámky. Já když to shrnu, zkuste si pamatovat, že kovy mají obvykle dobré elektrické vlastnosti, jsou poměrně dobrými vodiči tepla, bývají lesklé, nacházíme u nich takzvanou kujnost, tažnost, všechno jsme se vysvětlili, mohou se lišit na základě hustoty, mohou se lišit na základě magnetismu, mohou se lišit na základě stálosti na vzduchu. Tak, to by bylo k tomu povídání všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy naslyšenou.